Tak milé děti, měl tu být původně někdo jiný, ale takový je život, jak říkáme my dospělí. Mám na mysli jeden příběh, který se skutečně stal a který pochopíte i vy úplně malé děti. Kdo z vás zde přítomných i kteří nás sledují přes internet, chodí už do školy? Děkuji, vás zde vidím a v těch internetových zdravím na dálku. Věřím, že taky se mnozí z vás hlásíte. A ten příběh, který vám budu vyprávět, je o dvou velice dobrých kamarádech. Děvčeti a klukovi. To děvče se jmenuje tak velice zvláštně. Já nikoho neznám, kdo by se tak jmenoval. To děvče se jmenuje Tina a ten kluk se jmenuje Adrian. Ale není to ten Adrian, kterého znáte ze zborečku od nás Vojkovic. To je jiný. A oni chodili do první třídy. Chodí z vás někdo do první třídy? Zvykali si na dneska už paní učitelku novou, zvykali si na to sedět pěkně tíše a dávat pozor v hodinách. A já myslím, že to byli takový děti, které poslouchali dobře, dobře se učili, jo? Že paní učitelka z ní má radost. Ale stalo se, že ten Adrian byl obviněn, že ukradl z aktovky nějaké peníze. Myslím, že to bylo 20 korun. A tenkrát, kdysi, jak se ten příběh stal, 20 korun bylo ještě hodně. Dneska už to tolik není. A všichni tomu věřili. A nikdo se s ním nechtěl bavit. Chtěli byste se bavit se zlodějem, který krade? No, nikdo se s ním nechtěl bavit. Jo? Každý ho obcházel. A když šli domů, měli to dost daleko pěšky, tak ten Adrian šel s tou Tinou. A oni se už dlouho znali. A ta Tina ho dobře znala, toho Adriana, a věděla, že on by to nikdy neudělal. Že to není možné. Tak se ho ptala, udělal jsi to? Všichni to říkají, že jsem to udělal, ne? Tak co se mě ptáš? To je přece naprosto jasné, že jsem to udělal. Ale já to nevěřím. A on s nikým se nechtěl ani bavit, prostě neměl nalád vůbec někomu něco vysvětlovat. Ale ta Tina byla takové energické děvče. Ona byla děvče činu. A ona, když šli domů, a s ním ta cesta trvala déle, tak se to Adriana dostala, že on to nebyl. Že to asi byl někdo jiný. On o tom nic neví. Ale všichni si to mysleli. Oni si to nemysleli, oni to věděli, že to byl on. No a Tina říkala, to nemůžeme tak nechat. Jestli jsi to nebyl a já vím, že jsi to nebyl, tak to se musí, pravda se musí provalit, tak říkáme. A tak vymyslela plán, že ten zloděj se chytil do pasti. Ale to nebylo hned, to možná bylo po týdnu. A ten týden byl pro Adriana velice, my říkáme, krušně. Nikdo se s tím nebavil, všichni se od něj odsedali, jako by měl nějakou infekční nemoc. Ale pak pravda vyšla najevo. A všichni se dověděli, že to nebyla pravda, že ten Adrian to neudělal. A ten příběh se jmenuje Tina ho znala lépe než všichni ostatní. Protože věděla, že on to nikdy by neudělal. Že by to nikdy neudělal. A začala jednat. A poučení pro nás všech je, že někdo velice významně řekl, a můžete se potom svých rodičů zeptat, kdo to byl, důvěřuj, ale prověřuj. My slyšíme spoustu informací. A jestli vám někdo řekne, on udělal to a to, na něho si dávej pozor, on je velice špatný člověk. Snažme se zeptat někoho, kdo určitě ví, jaký to člověk je. A nevěřme všemu, co nám říká někdo jiný cizí.
Maminka s tatínkem nám nebudou lhát, ti nám říkají pravdu. Ale tvůj kamarád, kamarádka už někdy nemusí říkat pravdu. A proto ne všechno, co slyšíme, musí být vždycky pravda v televizi, v radiu, na internetu. A když budeme ty informace, které slyšíme v radiu, v televizi, na internetu prověřovat, jestli tomu skutečně tak je, poprosíme maminku, tatínka, aby nám v tom pomohli, tak budeme mít nadskok před naším okolím a vyvarujeme se spoustu chyb, spoustu přešlapů, spoustu různých katastrof se nám může vyhnout, protože budeme vědět víc, než ví ti druzí. A informace, my tomu říkáme informace, má dneska obrovskou cenu. Ale musíme si vybírat, které informace přijmeme a které nepřijmeme, které jsou dobré a které jsou špatné. A Pán Bůh chce, abychom si vybírali informace, kterým budeme věřit. A Pán Bůh nás taky dobře zná. A víte, o kom Pán Bůh řekl? Já vím, já ho znám. A já vím, že doma si to zařídí tak, aby měl z toho radost. Víte, o kom to Pán Bůh řekl? O kom to Pán Bůh řekl? O Abrahamovi to řekl. A já bych si moc přál, aby i o vás Pán Bůh mohl říct, a já ho znám. Já vím, co udělá a co neudělá. A i kdyby všichni ostatní říkali, on udělal to a to, tak já vím, že to prostě neudělá. Nikdy to neudělá. Aby Pán Bůh o vás mohl říct taky to samé. Co ta Tina říkala o tom Adrianovi. A ještě poslední poučení z toho příběhu. Když budete vidět, že vašemu kamarádovi, kamarádce se děje nějaká křivda, nenechte si to pro sebe, ale udělejte všechno proto, aby ta křivda mohla být, my říkáme, odstraněna. Aby ta pravda vyšla najevo, aby ta spravedlnost vyšla najevo, aby bylo jasné, jak se skutečně věci mají. My říkáme, že se zastaneme, my tomu říkáme, že to je zastání se někoho, komu se křivdí. A to druhé přání je, to první přání, aby Pán Bůh mohl o vás prohlásit, já vás znám a já vím, co uděláte a co neuděláte, že z vás budu mít radost. A ta druhé přání je, abyste byli vždycky takoví, kteří nebudou váhat se někoho zastat, když se o něm šíří lži a nepravda. No a děkuji vám za pozornost.